Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a teď se podíváme na sloveso líbit se. O tom už jsme mluvili, takže zopakujeme nebo přidáme pár informací a příkladů. Takže líbí se komu a potom je buď kdo, nebo co, a nebo kde, a nebo taky může být druhá věta, že, nebo druhá věta, jak, nebo například když. A to už nám stačí. Tak teď se díváme hlavně na gramatiku, na minulý, přítomný a budoucí čas tohoto slovesa. Takže začneme tím, když se někdo nebo něco někomu líbí. Znovu připomínám, že tohle je nominativ a taky tohle je subjekt, podmět té věty. To znamená, že sloveso je podle subjektu, ne podle člověka, o kterém mluvíme. Jo, takže komu to je ten člověk, ale forma je dativ. Takže mužský rod. Například líbí se mi Berlín. Tak v minulém čase líbil se mi Berlín a budoucí čas, pozor, tohle musí být na druhém místě. Takže bude se mi líbit Berlín. Nebo Berlín se mi určitě bude líbit. Je jedno, jestli to je mužský rod životný nebo neživotný. Ta forma je stejná. Ženský rod. Líbí se mi Praha. Minulý čas už určitě víte. Líbila se mi Praha. A budoucí čas je stejný, takže bude se mi líbit Praha. Jdeme na střední rod. Například střední rod, tak třeba Tokio. Líbí se mi Tokio. Líbilo se mi Tokio a bude se mi líbit Tokio. Když je plurál, záleží na tom, jestli je to mužský rod životný, mužský rod neživotný nebo ženský, a nebo střední rod. Jestli jste na úrovni A2, tak to nemusíte tolik řešit, ale na úrovni B1 a vyšší už byste potom ty rozdíly měli znát. Já vám to napíšu, uvidíte to, ale jestli si to nebudete všechno pamatovat, není to žádná katastrofa. Takže líbí se mi tygři. Tak tygr, plurál je tygři. Myslím, že jsou to krásná zvířata. Tak, byla jsem v zoo a líbili, měkké i, protože je to mužský rod životný, líbili se mi tygři.
No a budoucí čas, například jdete s dítětem do zoo a říkáte, určitě se ti budou líbit tygři. Takže budou se mi líbit tygři. To my místo toho může být samozřejmě nějaké jiné zájmeno nebo slovo v dativu. Tak mužský rod, neživotný a ženský rod jsou stejné. Tak například líbí se mi například mosty, to je mužský rod neživotný, a zvíře může být například opice. Tak v minulém čase bude na konci, když píšeme y. Když mluvíme, tak to je jedno, protože tam není ve výslovnosti rozdíl. Takže líbily se mi mosty v Praze, nebo líbily se mi opice v zoo. A budoucí čas stejný, ale plurál, budou se mi líbit mosty, opice. No a střední rod v množném čísle, tak co to může být? Třeba líbí se mi česká náměstí. Tak abyste viděli, že to je plurál, tak česká je v plurálu. No a správně v minulém čase by bylo líbila se mi česká náměstí a v budoucím čase budou se mi líbit česká náměstí. Ještě musím napsat, jak to bude v těchto případech, když je buď kde a nebo je vedlejší věta. V tom případě to bude střední rod, neutrum, v singuláru. Takže dám jenom příklad kde, no možná ještě že, abyste to viděli. Takže líbí se mi například v Brně. Tak minulý čas líbilo se mi v Brně a budoucí čas bude se mi v Brně líbit. Například. A ještě poslední příklad. Líbí se mi, jak se směješ. Nebo líbí se mi, jak vypadáš. Takže v minulém čase zase je to střední rod. Líbilo se mi, jak se směješ, a v budoucím čase bude se mi líbit něco. Jak, když, že a podobně. No, myslím, že vám přece jenom ještě k tomu musím něco říct na další stránce. Takhle obvykle používáme slovo líbit se, ale někdy může být subjekt taky já. V tom případě například mluvíte s nějakým člověkem, tak se můžete zeptat, jak se ti líbím. To znamená, myslíš, že jsem hezká, jsem pro tebe atraktivní? Kdyby ta otázka byla v minulém čase, například jste něco dělali a druhý člověk se jenom díval, tak se můžete zeptat, jak jsem se ti
líbil, nebo jestli žena líbila. No, v budoucím čase ta otázka normálně nemá smysl, ale já vám ji napíšu, anebo napíšu trochu jinou větu. Doufám, že se ti budu líbit. A ještě vám napíšu příklad, když subjekt je ty. To znamená, když říkáte druhému člověku, že se vám líbí, že myslíte, že je hezký, že je atraktivní, tak můžete říct například moc se mi líbíš, nebo strašně se mi líbíš, hrozně se mi líbíš. V minulém čase by to bylo moc ses mi a zase podle rodu moc ses mi líbil nebo moc ses mi líbila. Budoucí čas napíšu zase trochu jinou větu. Například určitě, jako věřím, se mi budeš líbit. Samozřejmě subjekt může být v takové větě taky my a nebo vy, ale doufám, že vám stačí tento příklad a už rozumíte, jak to funguje. Takže jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, dejte mi super thanks nebo se staňte členy mého kanálu nebo mými patrony na Patreonu. Děkuji moc a v dalším videu budeme mluvit o slovese slušet. Hezký den, nashledanou.